Je tady Johnny a dneska vás vítám u dalšího videa. Dneska je tady pěkně zasněžíno. Zase se takhle maličko přijdeme. A dneska je teda fakt takhle, když se podíváte na ten sníh. Je to takhle. Hodně docela, jak jste viděli právě teď. A jinak v Vánocích je to tu moc krásné. Je tu hodně sněhu. Takže o Vánocích je dobrý se vypravit na kleť, protože tam určitě bude přes 20 centiáků, tady už je 10. Během dneška všechno napadlo, takže se tady pěkně pomějeme. Tady takhle na chatě. Teda ne na chatě, bydlíme tu, pořád jsme tu. A vlastně to tu nejlepší tady takhle. A nevím, co dál říct, jinak nevím, no, na kleť asi uvidíte podle toho, když sem vypravíte. Jinak strašně to takhle klouže, protože tu je snížek. Takhle. Já chápu, že se už nic nevidíte, že jsou tam, že strkáme ten mobil mrzka, když tak natáčím, ale to takhle s tím samozřejmě hejbu, protože kloužu. A jinak, nevím co dál, tak tady to už by asi tady pro to video bylo všechno, tak čau.